příjemné pozdní odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u Letem světem internetem. Dnes je čtvrtek 23. dubna 2020 a my začneme na Parlamentních listech. Já vám přeji příjemný poslech a přečteme si článek Martina Kollera, který vyšel pod titulkem Stupidní propaganda ČT. Žebrácké platy, chemické jídlo a moudra oslů. To se máme. V uvozovkách libuje si Martin Koller a o EU nic hezkého. Potravinová soběstačnost Česka pro euromarxisty a německé kolonialisty doslova strašná představa, píše analytik Martin Koller a přidává seznam vymožeností, které si dnes můžeme dopřát. Jen je to seznam poněkud smutný. Koller přidává srovnání s tím, jak jsme si stáli před rokem 1989. Vyčítá také mnohým politikům jejich hříchy minulosti, například Pavlu Teličkovi nebo Angele Merklové. Psát tento článek mi připadá opravdu lehké. Ani pro účastníky milionů chvilek pro podporu dvojky přátel Mináře a Halíka není třeba obtížného a pochopitelného vysvětlování. Na seznamu se objevil článek na téma, že potravinová soběstačnost je iluze. Nezbývá než konstatovat, že před více než 30 lety dokázala v uvozovkách zločinná komunistická vláda zajistit téměř zcela to, co v roce 2020 prezentují na seznamu jako iluzi. Tehdejšímu SSSR nepatřilo na našem území nic jiného než jejich zastupitelský úřad. Ani jiným cizincům u nás nic nepatřilo. Přesto jsme si dokázali vlastními silami českého a slovenského národa zhmotnit iluzi. Každopádně, to, co je dnes iluzí, bylo tehdy realitou. Jednou z podmínek bezpečnosti státu je potravinová soběstačnost. Jen bych připomněl, že dalšími jsou energetická a zbrojní soběstačnost a v souvislosti se současností zcela evidentně i soběstačnost zdravotnická. Vzhledem k tomu, že v zemích RVHP a Varšavské smlouvy se vyrábělo prakticky úplné spektrum léků a plošně se očkovalo, následně se naštěstí systematicky pokračovalo, je vývoj koronaviru méně drtivý než na slavném západě, který je naším vzorem. Jen v Rusku dokázali Gorbačov a Jelcin úspěšně poničit i zdravotnictví, o rozkradené Ukrajině nemluvě. Komické je, že Kuba má z hlediska potřeb občanů nejvyspělejší zdravotnictví na americkém kontinentu. Ostatně stačí se podívat na rozdíl mezi bývalým východním a západním Německem nebo na rozdíl mezi frankovým demokratickým Španělskem a Portugalskem, které plošně očkovalo. Soběstačnost nemusí být absolutní, ale co možno maximální. Dává práci lidem a peníze z daní státu, který má tím pevnější pozici ve světě, čím méně je závislý. Pro euromarxisty a německé kolonialisty doslova strašná představa. Máme prý se, jak jsme se neměli. To tedy opravdu. Můžeme si za žebrácký plat či důchod koupit chytrý mobil, který dělá z lidí blbce, ojeté auto z Německa nebo vyrobené u nás v německé či korejské firmě, napít se japonského piva z Plzně nebo v Praze francouzské pitné vody přímo z kohoutku. K tomu si zapnout velkou televizi, především ČT, s ještě stupidnější a prolhanější propagandou než před 30 lety, neméně stupidními reklamami, které kdysi neotravovaly, protože neexistovaly, a k tomu přikousnout předraženou chemickou stravu z cizáckého hypermarketu.
Můžeme v médiích zhlédnout, že někdo poskakuje jako šimpanz, hýká jako osel, vystrkuje holé to či ono, případně si poslechnout moudra lidí, kteří mnohdy nemají ani základní znalosti o tom, co vykládají jako největší chytrost. Módní je být nahý, arrogantní a sprostý. Nikdy v naší zemi nebyla taková hloupost a nikdy se nemluvilo tak sprostě. Měli jsme méně znalostmi nepodložených titulů, za to více selského rozumu a logiky. Někteří na tom staví politickou kariéru. Už za rakouské okupace, která končila v říjnu 1918, se dováželo obilí pouze v krizových letech a jinak především exotické plodiny, které u nás nerostou. V době meziválečné ČSR dokázalo naše zemědělství až na nevelké dovozy uživit nejen historické země, ale i hladovějící zpustošené Slovensko. Za druhé světové války jsme krmili německé okupantské vyžírky, přestože vykrádali, vysídlovali a vyvražďovali celé vesnice. Komunisté dokázali zajistit výrobu potravin, přestože se přikrádalo. Údržba strojů za moc nestála. V JZD i státních statcích se kádrovalo a na přírodu se místy moc nehledělo. Nicméně v 80. letech začínali dokonce i s reálnou, nikoli kšeftařskou ekologií, byť trochu pozdě. Vody bylo dost, protože stavěli přehrady a neničili zbytečně lesy. Existovaly státní traktorové, spíše mechanizační stanice, kopie amerického systému. Technika se využívala koncepčně na základě vegetačních období a mezi jednotlivými kraji. Konec konců vydatně přispívali i soukromí zemědělci, jichž bylo poměrně dost, což možná mnohé aktivistické mládežníky udiví. Ve vesnici, kde bydlela babička, jich bylo několik a nikdo je nepronásledoval. O Jižní Moravě nemá smysl se bavit. A neměli se špatně. Chleba se pekl z mouky, byl dvakrát větší a neměli jsme zde německé jogurty, které bych nedal ani dobytku. Přitom je tam vyrábějí z našeho mléka. Zemědělství by nemělo být absurdní, což vidíme dnes. Vyvážíme kvalitní suroviny a dovážíme cizácký humus. Musíme kácet naše sady a dovážet jablka z Polska, protože někdejší protekční soudruh socialista Telička dohodl ty nejhorší přístupové podmínky do EU. Díky tomu jsme se stali kolonií Německa a krmelcem Evropy, především té německé. Taky za to byl odměněn korytem v německém Bruselu, dále v německé Škodovce, poté u Bakaly, ještě u Babiše a zase v Bruselu. Za to národu se politika kolonizace moc nevyplatila. Rozřezali jsme do šrotu cukrovary, abychom mohli dovážet cukr z Latinské Ameriky pro něčí kšeft. Zničili vepříny, aby se dováželo holandské maso z Polska, případně odjinud. Pěstujeme řepku do benzínu místo brambor a obilí na výkrm hospodářských zvířat. Přebytky obilí spalujeme v elektrárnách, aby neklesly ceny potravin, protože je nemáme kde skrmit. Přehnaně hnojíme chemii a ničíme půdu, protože nemáme hnůj od zvířat. Podporujeme ekologicky množení myší, které ničí úrodu, a vlků, kteří povraždí poslední divokou zvěř v lesích. Neméně ekologicky podporujeme množení kůrovce v lesích. Ornou půdu umožňujeme využívat na cizácké montovny, které pohlcují předraženou elektřinu a nedostatkovou vodu a zaměstnávají agenturní síly z ciziny. Stavíme na polích solární elektrárny a větrné elektrárny, které vraždí ptáky. Před 30 lety byly všude zpěvní ptáci, roje zdravých včel a čmeláků i jiný přínosný a neškodný hmyz. Dnes si je můžeme prohlížet v televizi nebo v mobilu.
Masaryk, Beneš, čeští a slovenští vlastenci, výrobci, zemědělci, obchodníci a inteligence vytvořili v nelehké mezinárodní situaci hrdý a národní československý stát za 20 let. Za tento stát, nikoli za německou EU, položili následně život tisíce našich občanů, mnoha národností a další tisíce vojáků Sovětského svazu, Rumunska a Polska. Komunisté udělali plno chyb, především v 50. letech a v době normalizace po roce 1968, ale dokázali zajistit potraviny a dostupné bydlení a energie pro převážnou většinu obyvatel. Absolventi československého školství byli použitelní i na mezinárodní úrovni. Továrny, stejně jako doly a zemědělská půda či voda, patřily nám. Propaganda byla mnohdy stupidní, ale nikdo neurážel a neponižoval národ a neoslavoval nacisty. Životní úroveň na vesnici vzrostla ve srovnání s obdobím 1918 až 1945 nesrovnatelně. Problémem byla informační omezenost a omezený cestovní ruch. Cizinci z Afriky přijížděli studovat, nikoli parazitovat a šířit islám. Práce byla pro každého. Příživnictví se trestalo. Poté, co odplynulo šílenství 50. let a tehdejšího boje o moc, mohl každý jít do kostela nebo synagogy. Naprostá většina údajně pronásledovaných umělců si žila jako prasata v žitě a nadšeně hrála uvědomělé havíře, kolchozníky i pohraničníky. Dosahovali jsme velké mezinárodní sportovní úspěchy. Vyváželi jsme celé továrny a k tomu letadla, auta, motorky, lokomotivy i tanky po tisících. Měli jsme horší spotřební zboží, ale soběstačnost potravinovou, částečně energetickou, z velké části zbrojní a téměř plně i zdravotní z hlediska výroby léků a zdravotnického vybavení. Dnes se bourají sochy, staví se pomníky vrahům, čeští podvraťáci na vodítku Soroše a Merklové ňafají na ruského medvěda, útočí na čínského draka a napadají amerického orla reprezentovaného prezidentem Trumpem. Za to podporují přepisování historie podle německé objednávky k ponižování českého národa, migraci, ničení rodiny, sexuální devianty, inkluzivní a multikulturní školství pro výchovu nepoužitelných a manipulovatelných omezenců, svobodně zalkoholizovanou a zdrogovanou společnost, neúctu k morálce a zákonu, peníze a všemožné výhody pro politické neziskovky a podobné parazity posluhující cizákům, finance pro ty, kteří profesionálně celý život nepracují, neoholené kašpary v uniformě, bojující za cizí zájmy, ale placené z našich peněz a především ponížené lokajské podlézání německé EU. K tomu se staví Havlovy lavičky kus za 850 tisíc korun. Nacpávají svoje konta, ale to, že nemáme ani vlastní potraviny, to jim nevadí. Doufají, že NATO a EU je budou chránit za jejich dobré služby cizákům. Zaplatí si článek na Seznamu, který vysvětluje, že potravinová soběstačnost je iluze. Ano, dnes je to iluze vítězné EU demokracie. Nabízí se otázka, můžeme to, co vidíme po 30 letech, označit za korupci a vydírání potomků rodin zrádců z doby takzvaného protektorátu, pouhou arrogantní blbost, obyčejnou zlodějnu nebo organizovaný zločin založený na lži, korupci a drogách, to vše v rámci cizácké kolonizace naší země? Druhá světová válka prý ještě neskončila a znovu se objevuje německý revanšismus a imperialismus, tentokrát pod vlajkou EU, pravdy, lásky a lidských práv.
Možná neskončila ani první světová válka, která nám přinesla svobodu z německé rakušácké okupace po 300 let. Uplynulo 30 let od listopadu 1989. Žili jsme v iluzi kdysi, nebo v ní žijeme dnes? A chceme v ní žít i zítra? Nejsem ani levičák, protože levice u nás ani neexistuje, s výjimkou euromarxistické komedie nestoudného vedení ČSSD a vedení KSČM, která kašlou i na vlastní členy. Nicméně jsem přesvědčený vlastenec a nemohu přehlédnout fakt, že slovo vlast bylo před 30 a více lety normální a hrdé. Dnes je vlast cílem útoků nemorálních lhářů, slouhů, sprosťáků, zlodějů a kolonizátorů. Proto bych euromarxistickým slouhům, soudruhům i nesoudruhům a především jejich současným a budoucím voličům připomněl slova Lenina, který řekl, že lidé budou vždy hloupoučkými oběťmi sebeklamu v politice, dokud se nenaučí za nějakými morálními, náboženskými, politickými, sociálními frázemi, prohlášeními a sliby hledat zájmy té či oné třídy. Celá takzvaná západní společnost je rozdělena na třídu Deep State a jejich slouhů, na vlastence a manipulovatelné hlupáky, kteří sami nevědí, kam patří. Tak ještě jednou, celá takzvaná západní společnost je rozdělena na třídu Deep State a jejich slouhů, potom na vlastence a potom na manipulovatelné hlupáky, kteří sami nevědí, kam patří. A zase jsme u staré dobré první otázky římského práva. Kdo z toho má prospěch? Kdo má prospěch z našeho zničeného zemědělství, z naší závislosti na cizině? Kdo má prospěch z koronaviru? A samozřejmě peníze až na prvním místě, přičemž moc dělá peníze a peníze dělají moc. Je na čase podívat se pravdě do očí a hodnotit, jak kdo vládl a kam jsme to dopracovali za posledních 30 let. Tolik ve svém velice pravdivém článku pan Martin Koller a také obsah toho článku je velice, velice smutný. U nás ještě zůstaneme a podíváme se na novinky. Soud zrušil opatření omezující obchod a volný pohyb. Pražský městský soud ve čtvrtek zrušil s účinností od 27. dubna 4 opatření ministerstva zdravotnictví, která v souvislosti s koronavirovou pandemií omezila volný pohyb, maloobchod a služby. Soud konstatoval, že jsou nezákonná. Soud v čele se Štěpánem Výborným svým rozhodnutím vyhověl žalobě odborníka na zdravotnické právo Ondřejovi Dostálovi. Přátelé, to je rychlost, co? To je rychlost najednou. Podívejme se na to. Soud je plně srozuměn se skutečností, že aktuální situace panující v České republice se naprosto vymyká normálu a nechce jakkoliv zlehčovat hrozby, které z nastalé zdravotní pandemie plynou pro stát a jeho obyvatele. Soud plně respektuje, že byl vládou vyhlášen nouzový stav, jakož i důvody, pro které byl vyhlášen. Soud však nemohl pominout, že napadená opatření představují svým rozsahem dosud bezprecedentní omezení základních práv, zejména svobody pohybu a svobody podnikání, uvedl předseda soudního senátu Výborný. Výborný zdůraznil, že je i za aktuální situace nezbytné, aby orgány veřejné moci lpěly na pravidlech a zachovaly tak právní stát v maximální možné míře. Vláda podle něj měla opatření vydat v režimu krizového zákona, podle něhož mají podnikatelé nárok na odškodnění. Soud musí odmítnout, aby takovouto pravomocí
disponovalo pouze jedno ministerstvo, uvedl. Podle Dostála byla opatření svévolná, chaotická a nesrozumitelná. Na svém Twitteru šel Dostál ještě dále, když uvedl, že si vláda udělala z krizové legislativy trhací kalendář. Dostálo vyvadilo, že ministerstvo daná omezení odůvodnilo pouze obecnou zmínkou o výskytu nemoci COVID-19 v České republice a nutností omezit její šíření. Podle něj je formulace opatření v rozporu jak s požadavky práva, tak s poznatky medicínské vědy. V žalobě také uvedl, že český stát nerespektoval svůj vlastní pandemický plán a že pravidla boje proti epidemii tvoří namísto odborníků politici, a to podle momentálních nálad veřejného mínění. Postup ministerstva označil za právnické chytračení. Právníkovi vadilo rovněž to, že přijatá opatření mohou platit prakticky neomezeně. Jako nezákonná Dostál původně napadl opatření z 23. a 26. března, která však v zápětí přestala být účinná, protože je ministerstvo nahradilo jinými. Senát soudce Štěpána Výborného mu však umožnil upravit žalobu tak, aby směřovala na aktuálně platná opatření. Obdobných žalob na zrušení tzv. Opatření obecné povahy v souvislosti s nouzovým stavem eviduje soud zatím 17. Tak vážení posluchači, co tomu říkáte? Já bych řekla, že tady se někdo snaží opět o puč, o Majdan. Rozdělit lidi, naštvat lidi, poštvat proti vládě a víme, v čí prospěch by takový Majdan byl, pokud by se podařil. Rozhodně by to pro nás nebylo nic dobrého, protože tito lidé slouží americkým státním elitám. Tak uvidíme, jak vláda zareaguje. Zřejmě se prodlouží tím pádem nouzový stav, jinak logicky potentáti, ti, kteří hrabali a stále mají nahrabáno málo, tak chtějí, aby všechna ta opatření se děla v režimu krizového zákona, protože v tom případě by mohli vymáhat po státu škody, což by ovšem stát mohlo položit, protože je jasné, že na to stát nemá. Slouhové bažin si zkrátka nedají pokoj a tlačí na všech frontách. Včera nebo kdy to bylo, 11 lékařů či kolik jich bylo, psalo dopis a ze všech stran se to na vládu valí. Cílem ovšem není nám jakkoliv prospět, nám občanům, cílem je pouze dostat se k moci a potom děj se vůle boží. Potom domnívám se, kdyby přišli k moci například Piráti, Topka a podobně, tak by lidi už neviděli ani korunu a každému by bylo úplně jedno, kdo skončí pod mostem. Přece jenom, ať je to jak chce, tak ta vláda, kterou teď máme, je asi to nejlepší, co jsme byli schopni poskládat z té bídy, která v naší zemičce je. Ještě vám přečtu, jak reagoval pan Ovčáček. Co kdybychom rovnou zrušili volby a všechny ústavní orgány? Vždyť tady beztak reálně vládnou nikým nevolení soudci, kteří rozhodují od stolu o osudech 10 milionů lidí a bez mrknutí oka. No a ještě jedna věc je tam zajímavá, nebo spíš už taková omšelá, protože je to stále stejné. Zase je to Praha, zase Městský soud v Praze, čili Praha skutečně už teď se ani nenamáhá tvářit jako součást České republiky, ale dává na všech frontách najevo, že je to stát ve státě, zkrátka dobře, je zcela ovládnutá pod pindosníky. A ještě jsem zapomněla, že k ostrým kritikům vlády se připojuje také Václav Klaus starší v tandemu s Václavem Klausem mladším. Já si myslím, že je asi jasné, o co jim jde.
o to samé, co těm ostatním, získat pro sebe moc. Pojďme si dát něco pozitivnějšího. Dnes napsali Parlamentní listy. Vystoupení z EU. Hlasování sněmovny má dohru. Německo vám přišlo něco říct. O referendu o výstupu z Evropské unie se nakonec podle včerejšího hlasování o zařazení nebude ani diskutovat, ani se o něm nebude hlasovat. Ale přesto stálo za zmínku německému velvyslanci. Prý to musí být impulzem, abychom své české partnery a přátele získali ještě více pro Evropu. Ale Jan Zahradil se už ptá, proč se do toho německý velvyslanec míchá. Včerejší návrh SPD na vyhlášení referenda o výstupu z Evropské unie dopadl neslavně. Pro zařazení tohoto bodu bylo 28 poslanců, 93 proti, 69 poslanců se zdrželo, mimo jiné i předseda ČSSD Jan Hamáček. Návrh nebyl přijat. Pevné zařazení nebudeme hlasovat. Zaznělo po hlasování. Proti bylo například 25 poslanců ANO, 21 poslanců ODS a 17 poslanců Pirátů. Proti byli i lidovci, topkaři, sociální demokraté i poslanci STAN. Pro byli přítomní poslanci SPD a také KSČM. Od bývalého europoslance Ješka pak přišla kritika, že se poslanci ANO zdrželi místo toho, aby hlasovali proti, kromě 52 poslanců ANO se zdrželi ve větší míře komunisté a dále dva Piráti, dva poslanci ODS, dva sociální demokrati, z nichž jeden byl Jan Hamáček a jeden člen KDU-ČSL a jeden člen STAN. Ale nebyl to jen Ježek, kdo hlasování komentoval. Ozval se i německý velvyslanec Christoph Isrank, česky. Výsledek hlasování sněmovny k referendu o vystoupení ČR z EU musí být impulzem, abychom své české partnery a přátele získali ještě více pro Evropu. Aktivní Česká republika v srdci Evropy je ku prospěchu nás všech. Vzkázal a označil předsedu sněmovny Radka Vondráčka, úřad vlády ČR a ministerstvo zahraničí vedené Tomášem Petříčkem. Ovšem to, že se k hlasování v Česku vyjadřuje německý velvyslanec, neušlo europoslanci ODS Janu Zahradilovi. Prý by také hlasoval proti referendu, nicméně měl připomínku, ale skutečně se zrovna k tomuto hlasování české sněmovny musí veřejně vyjadřovat německý velvyslanec jako jediný ze všech zemí EU a ještě tam otagovat vládu, poslaneckou sněmovnu a ministerstvo zahraničních věcí, tweetuje snad český velvyslanec v Berlíně poznámky k nějakému hlasování Bundestagu, třeba o migrační politice, s tagem spolkového kancléřství. Europoslanec pak spojil slova německého velvyslance s postojem Ruska k odstranění sochy maršála Koněva a rýpl si lehce do stranického kolegy Pavla Novotného. Možná by stranický kolega Pavel Řeporiec Novotný, který tak razantně umravňoval Rusko, aby se mne strkalo nos, mohl panu velvyslanci také něco vzkázat. Přidal se i další europoslanec Tomáš Zdechovský s názorem, že diskuze by o takovém návrhu proběhnout měla. Osobně podporuji názor kolegy Ondřeje Benešíka, že bychom se neměli bát v demokratické společnosti utkat se v debatě s názory Tomia Okamury na vystoupení z Evropské unie. Pouze v diskuzi se může ukázat, jaký je to nesmysl a jak nemá své názory ničím podložené. A to je konec tohoto článku, ale na celé té věci je dobré to, že se poměrně dost poslanců zdrželo hlasování, což je vzkazem pro Evropskou unii. Asi aby trochu přibrzdila, protože jinak by se proces také mohl rozeběhnout. Myslím si, že to je celý
důvod a konec konců i výsledek té akce. Ale je výborné, že se o tom hovoří, že alespoň touto formou to probíhá v Poslanecké sněmovně a přece jenom prosáknou sem tam nějaké informace i do širší veřejnosti. To je důležité, aby lidi se začali zamýšlet i tímto směrem, protože většina lidí nečte Alternativu, neposlouchá Alternativu, ale stále hledí na Českou televizi, takže je třeba ani nenapadne, že je něco podobného na stole. A ještě jedna dobrá zpráva ze serveru armádnýmagazín.sk. České ministerstvo obrany podpoří domácího výrobce. S českou zbrojovkou podepsali smlouvu na ruční zbraně. Zpráva je ze včerejška. V úterý 21. dubna 2020 podepsali český náměstek ministra obrany pro řízení sekce vyzbrojování a akvizicí Lubor Koudelka a Ladislav Britaňák, generální ředitel České zbrojovky AS, rámcovou smlouvu na obstarání ručních zbraní pro českou armádu. Naším cílem je modernizovat armádu, ale v této těžké době také podpořit český průmysl a udržet pracovní místa, vysvětlil ministr obrany Lubomír Metnar. Uzavřená rámcová smlouva umožní obstarat do roku 2025 pro naše vojáky až 39 000 ručních zbraní od renomovaného výrobce. Pro armádu je to významný krok ke stabilitě. Potřebujeme sjednotit platformu ručních zbraní pro vojáky i aktivní zálohy, řekl náčelník generálního štábu armády generál Aleš Opata. Se zbraněmi od české zbrojovky máme výborné zkušenosti, navíc podpoříme českou firmu. Smlouva měla být původně uzavřená už před rokem. Podpis se zdržel vinou konkurenčního boje a neúspěšné stížnosti podané k UOHS, řekl ministr Metnar. Je nám ctí, že můžeme uskutečnit další dodávky pro naši armádu, která je historicky jedním z nejvýznamnějších zákazníků české zbrojovky a též důležitou referencí na světových trzích. Navíc je to zakázka. Tato zakázka podpoří zaměstnanost, což považuji v současné situaci za klíčové, jak pro firmu, tak i pro českou ekonomiku, doplnil Ladislav Britaňák. Finanční objem rámcové smlouvy činí až 2,35 miliard korun bez DPH. Při maximálním plnění umožní smlouva koupit v následujících letech více než 16 000 útočných pušek Bren 2, přes 21 000 pistolí CZP-10, přes 1600 podvěsných granátometů CZ-805G1, téměř 100 kusů PDV CZ Škorpion a cvičnou munici. A teď se po delší době podíváme na Sputnik, kde včera večer vyšel článek s titulkem Exkluzivně. Primář nemocnice v Bergamu. Děkuji Rusku a Rusům. Tým ruských lékařů, kteří dorazili do Itálie téměř před měsícem v rámci humanitární mise z Ruska s láskou, aby pomohli zastavit sanitární krizi, stále pracuje v Bergamu, což je epicentrum COVID-19 v Lombardii. Ruský zdravotnický personál se účastnil dezinfekce domovů důchodců, kde byla zaznamenána nejvyšší úmrtnost 18,2% provincii Bergamo a nyní 32 ruských virologů společně se svými italskými protějšky léčí pacienty infikované koronavirem v nové polní nemocnici postavené na území trhu v Bergamu. Začala tedy druhá fáze práce ruského týmu, který dorazil do Itálie na základě dohody mezi ruským prezidentem Vladimírem Putinem a italským premiérem Giuseppem Contem. Jaká je práce ruských odborníků v Itálii? Jakých výsledků bylo dosaženo? Sputniku Itálie poskytl rozhovor Oliviero Valotti, primář polní nemocnice v Bergamu.
Jak hodnotíte činy ruských virologů? Bylo pro vás snadné integrovat práci s ruským týmem z hlediska hygienických postupů? Z profesionálního hlediska jsou ruští kolegové určitě odborníky vysoké úrovně. Na začátku jsme samozřejmě museli pochopit, kolik práce mohou udělat a zda jejich pracovní metody odpovídají našim standardům v intenzivní péči. Během velmi krátké doby jsme byli přesvědčeni, že naše metody jsou naprosto identické. Polní nemocnice v Bergamu je určena pro 142 pacientů, z toho pro 72 na jednotce intenzivní péče. Mohl byste nám říci více o tom, s čím nyní ruští specialisté pracují, jakou práci jste jim přiřadili? Až dosud jsme předávali pacienty z intenzivní péče ruským kolegům. Jedná se o pacienty, kteří potřebují vážnou léčbu. Jsou buď intubovaní a proto potřebují umělou plicní ventilaci, nebo jsou ve stádiu odstavení z podpory dýchacích cest a začínají sami dýchat. Kromě toho existují pacienti, kteří potřebují podporu dýchání se zvýšeným obsahem kyslíku. Tito i ostatní pacienti jsou přibližně stejně rozděleni. Jak se vám pracuje spolu? Existuje mezi lékaři napětí nebo konkurence? Rozhodně ne, absolutně žádné problémy nemáme. Lékaři dobře komunikují a diskutují o možných léčebných možnostech společně. Řekl bych, že mají skvělé vztahy. Je možné shrnout první výsledky? Pomohli vám ruští lékaři snížit zatížení jednotek intenzivní péče? Podařilo se nám zdokonalit naši interakci s lékařským personálem z Ruska, který společně s námi snížil zátěž jednotek intenzivní péče v budově hlavní nemocnice. Podařilo se nám převést na oddělení, jehož práci zajišťují ruští kolegové, mnoho pacientů, kteří byli hospitalizováni v nemocnici papeže Jana 23. v Bergamu, a to rozhodně velmi ulehčilo zatížení celé nemocnice. Použili ruští lékaři nějaké nové metody nebo inovativní vybavení proti koronaviru, které pomohly Bergamu vyrovnat se s mimořádnou událostí? Nezaznamenal jsem žádné konkrétní inovativní metody, ale je nesmírně důležité zdůraznit, že sebou přivezli několik desítek ventilátorů pro léčbu pacientů, celkem 29, a můžeme říci, že už je jich dostatek. Také veškerá další zařízení intenzivní péče této provizorní nemocnice byla přivezena ruskými kolegy. Naštěstí se šíření viru v Bergamu nadále zpomaluje a poprvé za 40 dní v městském kostele nejsou žádné nové rakve. Co si myslíte, jak dlouho budete potřebovat ještě podporu ruských kolegů? Osobně si myslím, že by bylo dobré mít podporu až do začátku období, které je v Itálii podmíněně nazýváno druhá etapa. Musíme pochopit, co se stane, když se postupně začneme vracet do běžného života. Popravdě mi vadí, že lidé začnou znovu chodit ven, protože zatím nevíme, zda se epidemie zhorší, když začnou být znovu v kontaktu. Bylo by dobré mít možnost získávat pomoc od ruských kolegů do té doby, dokud nebudeme přesvědčeni, že nedojde k novému propuknutí nemoci, a tedy ani k novým pacientům, kteří potřebují intenzivní péči. Až bude vše vyřešeno, vrátí se samozřejmě domů. Nedávno italský ministr zahraničí oznámil, že v následujících týdnech by nové lety z Ruska měly dodávat do Itálie zařízení umělé plicní ventilace. Cítíte stále nedostatek lékařského vybavení? Potřebujete další pomoc z Ruska?
Myslím si, že v Bergamu už ne, protože jednotky intenzivní péče, které byly nasazeny naléhavě k přijetí vážných pacientů, se brzy začnou uzavírat a demontovat. Máme několik nemocnic, které v případě potřeby mohou být vybaveny veškerým zařízením, která přivezli ruští kolegové. Některá zařízení budou uložena samostatně. Proto si myslím, že další pomoc nutná není, pokud nám ovšem tento virus nepřinese nová překvapení. Protože se však jedná o nové onemocnění, nikdo to nemůže bohužel vědět. Také doufám, že již nebudete potřebovat nové vybavení a že krize brzy skončí. Děkujeme za vaši práci. Děkuji také, díky Rusku a Rusům. Tak to byl pěkný článek o tom, jak si lidé stále ještě dokáží pomáhat. No a Rusko v Itálii určitě získalo řadu materiálů, aby mohlo posoudit, odkud se tam ten vir vzal a jestli to byl stejný virus jako třeba v Rusku, anebo jestli to byl nějaký jiný virus a tak dále a tak dále. Myslím si, že této mise bude ještě velmi dobře využito, až přijde čas. A teď právě na Sputniku vyšla zpráva či článek, která nás moc nepotěší. Ruská diplomacie okomentovala vztahy s Českem. Mluvilo se o politickém vandalismu a lživých obviněních z kyberútoků. Ve čtvrtek mluvčí ruského ministerstva zahraničí Márie Zacharovová poskytla tradiční tiskovou konferenci. Znovu se dotkla tématu odstranění sochy maršála Koněva a zároveň okomentovala zprávy o kyberútocích na českou infrastrukturu. Podtitulek Politický vandalismus. Podle slov mluvčí ruského diplomatického rezortu téma odstranění sochy sovětského maršála Ivana Koněva v Praze 6 pořád obklopuje ohromující úroveň cynismu. Samotné odstranění sochy označila za akci politického vandalismu a znovu upozornila na to, že porušuje česko-ruskou smlouvu o přátelských vztazích od roku 1993. Smlouva nařizuje stranám, aby zajistili zachovalost a pečovali o vojenské památky, zároveň poskytli k nim přístup. V tomto případě se nedá hovořit, že česká strana ustanovení smlouvy plní, řekla Zacharovová. Uvedla, že závazek naplnění česko-ruské smlouvy leží na vládě republiky. V této souvislosti se odvolala na Vídeňskou úmluvu o smluvním právu v závorce pro Československo začala platit v srpnu 1987, která předpokládá nutnost dodržování platných smluv jejich stranami. Odkazy na vnitrostátní právní předpisy, jakož i na rozhodnutí místních úřadů, nejsou pro neplnění česko-ruské smlouvy přípustná. Nejenom české úřady nepodnikly kroky, aby zabránili protiprávnímu jednání vedení městské části Praha 6, ale úmyslně to tolerovali, uvedla Zacharovová. Na otázce, kdo je vlastníkem pomníku, v tomto kontextu nezáleží, dodala. Komentář ohledně odstranění pomníku Koněva uzavřela tím, že závazek zajistit k němu přístup nepředpokládal jednostranné rozhodování a upozornila na to, že podle článku 5 česko-ruské smlouvy existuje mechanismus pro konzultace a zároveň na to, že ruská strana je připravena k věcnému dialogu. Podtitulek Britský nástroj rozkladu vztahů. Dalším tématem rusko-českých vztahů, kterému mluvčí ruské diplomacie věnovala pozornost, se staly zprávy o kybernetických útocích na objekty české infrastruktury. Momentálně se v řadě českých médií rozmotává neodůvodněná a podpořená jenom anonymními úniky od tajných služeb kampaň ohledně obvinění Ruska z organizace kyberútoků na české energetické a zdravotnické infrastrukturní objekty.
poznamenala Zacharovová. Podle ní si Moskva všímá těchto obvinění jako zjevně antiruských, lživých a zároveň škodlivých pro oboustranné vztahy. Pokud máte fakta, uveďte je. Proč jednat pomocí anonymních informací? Obrátila se na českou stranu Zacharovová a navrhla kontaktovat v této souvislosti ruské velvyslanectví. Proč používat tento britský nástroj na rozklad oboustranných vztahů? Ptá se Zacharovová. A to je konec tohoto článku. A jinak proč, to je celkem jasné. Podpindosníci se snaží úplně zrušit, už snad nejen narušit, ale úplně zrušit vztahy nejen s Ruskem, ale také s Čínou. A ta karta britská je tady úplně jasná. A to, jak pokud se týká těch kyberútoků, tak i co se týká údajného nebezpečí hrozícího panu Kolářovi od jakéhosi ruského agenta. Je to až směšné, jak používají stále stejné metody. Samozřejmě pan Kolář už nemůže páníčkům posloužit jako živý, ale mohl by jim ještě velmi dobře posloužit jako mrtvý. Rusko rozhodně žádný zájem na tom, aby se cokoliv Kolářovi stalo, nemá, ale komu by to mohlo přinést body, jsou opět bažiny, které by to mohly potom svést na Rusko. A známe již velmi dobře to přísloví: mouřenin posloužil, mouřenin může jít. Takže myslím si, že pan Kolář se bojí zcela oprávněně. A pokud se týká těch útoků, tak tam to bylo průhledné od samého začátku, už když proběhl kybernetický útok na nemocnici v Benešově, tak se hovořilo o tom, že jej způsobil jakýsi ruský vir. No a teď tady máme už přímo takovéto podezření. Navíc se o naše nemocnice a jejich kybernetickou bezpečnost začal zajímat a má o ně nebo oni dojemnou starost i ministr zahraničí USA Mike Pompeo. No tak, přátelé, to snad ani nemá smysl komentovat, ale co mě spíš znepokojuje, je to, že naše vláda nebo pan prezident k těmto věcem stále mlčí, a to přesto, že dostali od ruské strany už několik důrazných upozornění, že se to Rusku nelíbí. Vzpomeňme na dopis Sergeje Šojgu, ministru obrany, a potom na prohlášení ministra zahraničních věcí Ruské federace Sergeje Lavrova, která potom, to prohlášení i ten dopis byly potom trochu zmírněny dalším prohlášením Márie Zacharovové, která řekla, že ruská strana ví, že vedení země se nestotožňuje s těmi útoky a že za nimi nestojí, nebo s útoky s tím odstraněním pomníku maršála Koněva. Čili to chvíli vypadalo trošku, že se to urovná, ale teď přišel z naší strany další útok a jak se zdá podle prohlášení Márie Zacharovové, tak Ruská federace to skutečně nebere na lehkou váhu a toto její prohlášení bych opět brala jako velmi důrazné upozornění našich nejvyšších představitelů, že by měli konat nebo že by se měli alespoň nějak vyjádřit, a z těchto míst stále zní, řekla bych v tuto chvíli, už až ohromující ticho. Městské části Praha 6 se ovšem nechtěně povedlo něco nejen kuriózního, ale možná i symbolického.
jako slovanská epopej. V depozitáři sochu Koněva nepřetržitě hlídá ostraha. Dnes městská část Prahy 6 na svém Facebooku uvedla, že socha maršála Ivana Koněva, která dříve stála v pražské Bubenči, je nyní uložena v depozitáři v Měšicích na Praze Východ. Poznamenává se, že areál nepřetržitě hlídá ostraha, budova je navíc napojena na pult centrální ochrany. Kromě toho, jak vyplývá z příspěvku, socha je chráněna před poškozením a ultrafialovým zářením, technologie udržují uvnitř haly stabilní teplotu a vlhkost. V budově je nainstalováno protipožární zabezpečení. To nás tolik nezajímá, ale toto nás zajímá. Společnost jí kromě uměleckých děl, soukromých sběratelů a státních institucí dělá i slovanská epopej, která zde čeká, až se pro ně najde vhodné místo na vystavení. Praví se v poznámce městské části Praha 6. Takže v symbolické rovině je maršál Koněv spojen se slovanskou epopejí, tedy nejen s námi, ale se všemi Slovany, a to vlastně prostřednictvím skvělého umělce Alfonze Muchy, který toto jedinečné dílo vytvořil. Tak doufejme, že tento symbol najde své naplnění v realitě. A teď velice důležitá zpráva z www.interfax.ru. Je to ze včerejška. Důležité oznámení. Peskov prohlásil o přípravě dokumentu v Radě bezpečnosti OSN o všeobecném příměří kvůli COVID-19. V Moskvě 22. dubna. Stálí členové Rady bezpečnosti OSN připravují dokument k rozvoji iniciativy francouzského prezidenta Emmanuela Macrona ohledně obecného příměří v souvislosti s pandemií koronaviru, uvedl mluvčí ruské hlavy státu Dmitrij Peskov. Víte, to byla iniciativa prezidenta Macrona. Tuto iniciativu představil prezidentovi Vladimirovi Putinovi během telefonického rozhovoru. Nyní pracují diplomaté ze všech zemí, také prostřednictvím videokonference. Probíhá práce na dohodnutí možného společného dokumentu. Až se objeví specifika, budeme o tom hovořit. Okamžitě vás budeme informovat, řekl Peskov novinářům a zodpověděl otázku od Interfaxu. Poznamenal, že ke schválení dokumentu může dojít v nejbližších dnech. Mluvíme o nadcházejících dnech. Poměrně rychle dojde ke koordinaci, nebo alespoň to si pan Peskov myslí, je tu taková příležitost. Mluvčí nemluvil o možných ustanoveních dokumentu. Nyní se připravuje, koordinuje, počkejme, až bude hotov, řekl Peskov. Teď už nechci nic předvídat a mluvit o ustanoveních tohoto dokumentu. Měli by to potvrdit hlavy států. A ještě informace. 23. března vyzval generální tajemník OSN Antonio Guterres všechny země světa, aby zastavili palbu ve všech stávajících konfliktech. Macron prohlásil, že již získal podporu všech ostatních stálých členů Rady bezpečnosti OSN a že spoléhal na Putinovu podporu. Tak to je vynikající zpráva. Tímto by totiž došlo ke snížení možnosti vypuknutí nějakých, byť třeba i jen v uvozovkách jen lokálních krvavých konfliktů. A zároveň by to mohlo svědčit o tom, že se blíží Jalta 2.0 nebo nová Jalta, jak se říká, předpokládanému
jednání mocností o novém uspořádání světa. No a na úplný závěr ještě jedna dobrá zpráva. Bill Gates do vězení za podíl na pandemii COVID-19. Petici podepsalo přes 300 tisíc lidí. Veřejnost děsí Gatesovy plány na snížení počtu lidí na planetě, vakcinaci a mikročipy. USA. Petice Bílého domu vyzývající k vyšetřování nadace Billa a Melindy Gatesových má již téměř 350 tisíc podpisů, což je více než trojnásobek potřebné hranice. Podle zákona je třeba dosáhnout hranice 100 tisíc během 30 dní, aby na ně Bílý dům, kongres a odpovědné úřady musely reagovat. Petice vznikla před 10 dny, 10. dubna 2020. Plné znění petice. Veřejnost je znepokojena aktivitami zakladatele firmy Microsoft Billa Gatese, který objíždí celý svět a agituje za nutnost vakcinace. Sílí podezření, že byla pandemie COVID-19 vyvolána uměle, aby vznikla nutnost masového očkování. Vyzýváme k vyšetřování nadace Billa a Melindy Gatesových za lékařské nezákonné praktiky a trestné činy proti lidskosti. Při pohledu na události kolem pandemie COVID-19 zůstávají různé otázky nezodpovězeny. 18. října 2019, jen několik týdnů předtím, než byla v čínském Wuhanu vyhlášena epidemie, proběhly dvě hlavní události. Jednou z nich je událost 201 a druhou armádní světové hry, které se konaly ve městě Wuhan. Od té doby byl vyvíjen celosvětový tlak na očkování a biometrické sledování. Popředí těchto událostí je Bill Gates, který veřejně vyjádřil svůj zájem o snížení růstu populace o 10 až 15%, k čemuž by mělo dojít v důsledku očkování. Gates, UNICEF a WHO již byli obviněni ze sterilizace keňských dětí pomocí skrytého antigenu HCG ve vakcínách proti tetanu. Tak vážení přátelé, a teď si nejsem jistá, jestli jsem to nečetla už včera, tuto zprávu. Je to z 21. dubna a je to možné, že jsem to již četla. Já někdy si nejsem jistá, protože si to nejprve čtu sama, nebo alespoň to procházím, ty články, a potom vám je předávám. A teď opravdu nevím, jestli jsem si to četla jenom pro sebe, nebo jestli jsem tím náhodou neuzavírala Letem světem už včera. Tak pokud ano, tak se omlouvám, ale každopádně toto je vynikající zpráva a hlavně je to opět chytře udělané. De facto veřejnost se zapojila do toho procesu, takže orgány nebo americká administrativa či Donald Trump vyšetřovat musí. Donald Trump to vyšetřování bude muset nařídit. On už nějaké nařídil, nicméně podpora veřejnosti tímto způsobem je zkrátka vynikající věc. Na tom také vidíme, jak někdy nebo často se petice a podobné záležitosti naprosto míjí účinkem, ale když jsou vykonány v pravý čas, tak mohou být velkou oporou tomu státníkovi, který se chystá udělat správnou věc. Tak držme Donaldu Trumpovi palce, taktéž držme palce Xi Jinpingovi, panu Xi Jinpingovi a také panu prezidentovi Vladimíroviči Putinovi. Ať, jak říká Igor Panarin, naši tři bohatýři, kteří podle jeho názoru bojují za záchranu lidstva, tak ať se jim všechno vydaří a
ať už ten boj máme všichni co nejdříve za sebou, samozřejmě úspěšně. Vážení a milí posluchači, já vám nyní již děkuji za pozornost a přeji vám krásný večer a předávám vysílání do studia Beta.